Čigo. Čau, vás vítám u dalšího kecacího videa a dneska si bohužel popovídáme o informaci, která potkala můj hlavní YouTube kanál. Dostal jsem druhý strike. První strike byl za video, který bylo 7 let starý. Bylo to nějaký denní vlog, kde jsem mluvil o islámu a takových blbostech, takže tam chápu oprávněně, tohle video mělo být smazaný už dřív. Bohužel jsem ho nesmazal a za to jsem dostal strike už v, myslím si, že v lednu nebo v únoru jsem ho dostal. A teďkonc, včera nebo dva dny nazpátek jsem dostal strike za 5 let starý video, který se jmenuje Try Not To Laugh 5. Byl to challenge, kde jsem se smál mýmům. V tom videu nebylo nic závadného, nebylo tam nic extra špatného. Bohužel se na to video ani nemůžu podívat po tom, co jsem dostal ten strike, prostě jsem se na něj nemohl kouknout. A důvod toho strajku bylo, že jsem ponižoval jednotné osoby nebo nějaké skupiny lidí. Ponižoval nebo prostě šikanoval, nadával jim a takhle, což mi přijde jako úplná blbost. Bylo to 5 let stará reakce na mýmy. Díky tomuhle mám druhý strike na svém YouTube kanále. Pokud dostanu třetí, tak mi permanentně smažou kanál. Takže jakoby teď jakýkoliv e-mail mi přijde nebo něco, tak jsem absolutně vystreslej, protože se bojím, že bude od YouTube a že zase mi smazali nějaký video. Proto jsem se rozhodl, že jsem na kanále smazal asi 400 videí nebo 300, něco takového. Smazal jsem všechny reddity, smazal jsem všechny reakce na TikTok, smazal jsem nějaký starý dark weby, který by mohly být nějakým způsobem vadný. A smazal jsem ještě nějaký denní vlogy z dřívějška, smazal jsem různý reakce, co tam byly na nějaký věci. Celkově celý Reddit je pryč, TikTok je pryč, všechny videa, které měly žlutý dolar, jsem smazal a které byly nespeněžený, takže tyhle ty všechny jsou pryč. Nebo žlutý, jenom ty nový jsem nechal, protože ty vím, že jsou safe, jenom mají prostě žlutý dolar, protože to není úplně vhodný, ale není to nic, co by porušovalo pravidla YouTube. Takže všechny vaše oblíbené série, které jste měli třeba rádi, jako je TikTok nebo Reddit nebo nějaký moje první intra, můj první vlog a reakce tady na ty věci, tak jsou pryč, jsou smazaný. Bohužel bolí mě to smazat tenhle ten můj content, který jsem dřív točil a smazal jsem prostě stovky hodin contentu, ale lepší smazat starý content, než přijít o absolutně všechno. Proto tohle video vidíte na druhém kanále, na mém extra kanále, který je safe, který je v pohodě, nemá ani jeden strike, ale ten můj hlavní je teďkonc na tom tak špatně, že já dva týdny nemůžu nahrát video. Nemůžu 14 dní publikovat video, nemůžu tam streamovat a nemůžu postnout ani žádný příspěvek do komunity. Takže ten kanál je teď prakticky dva týdny bude offline. Nemůžu tam nic dát. Až nebude offline, až bude zase v pohodě a budu moc na ní nahrávat, tak tam samozřejmě nějaký videa zase dávat budu. Ale budu teďkonc fakt jako asi hodně opatrnej a nebudu tam chtít dávat úplně asi všechno, nebo nevím, jak to přesně řešit. Je to prostě blbý, no. Jako stalo se to, nechápu, proč YouTube dává strajky za tak starý videa. Problém je v tom, že YouTube vlastně furt mění nějaký ty zásady, mění nějaký ty podmínky a takhle, ale samozřejmě jako to najednou platí i na starý videa. A člověk, když má na kanále prostě 1000, 2000 videí a YouTube z ničeho nic změní podmínky, přijde ti e-mail, změnili jsme smluvní podmínky, ty si to musíš projít a pak musíš projít svých 2000 videí, které jsou třeba z roku 2010, 2012 a musíš každý video po videu zkontrolovat, jestli náhodou se něco nezměnilo od té doby a nemělo by to tam být. Je to prostě taková jako, podle mě, kdyby změnili podmínky, tak by to jako nemělo platit na ty starší videa, protože prostě to nedává absolutně žádný smysl. Že a hlavně někdy dostaneš strike i za něco, co tam není prostě, jo, třeba v tom Try Not To Laugh 5 tam nebylo nic závadného. Předtím jsem dostal strike za nějaký video, který bylo snad herní, nebo to byla nějaká reakce na trailer nebo něco a dostal jsem strike za to, že v tom videu je nebezpečná akrobacie, bráško. Jako naštěstí proti tomuhle jsem se odmítnul a bylo to v pohodě, prošlo to. Tady u toho Try Not To Laugh jsem taky poslal zamítnutí, nebo poslal jsem námitku, že s tím nesouhlasím a do 20 minut to zamítli. Takže jsem s tím jakoby nic moc udělat nemohl. Takže teď prostě ten strike je aktivní, první strike mi skončí 7. června. Od 7. června už to bude víc v čilu, protože budu mít pouze jeden strike a ne dva, takže kdybych dostal ještě jeden, tak budu zase na tom, jako jsem teď. Ale prostě do 7. června musím vydržet a doufat, že mi nepřijde žádnej e-mail od YouTube, že jsem dostal další community strike guideline. Takže doufám, že do června budeme safe a ten kanál beží. Videjka teďkonc nebudou tak asi ve velkém množství, budu dávat sem tady na ten kanál samozřejmě nějaký videa, děsivý videa teďkonc nově budou vycházet i, není to, že budou vycházet jenom na stream.cz, ale budou vycházet i
na stream.cz každý pondělí od 18. Zkusím to domluvit, aby to vycházelo nějak častějiš, ale najdete dole v popisu odkaz na stream.cz/děsivý internet. Takže všechny tyhle ty děsivý videa budou vycházet i tam. První video už tam je, má asi 40 000 zhlédnutí, což je dost dobrý na to, že to je moje první video na úplně jiné platformě, kde je úplně jiný publikum a všechno je tam úplně jiný. Já za to jsem mega rád. Můžete mi tam dát samozřejmě odběr, pokud používáte stream.cz, a můžete tam na ty videa taky koukat. Tím mi taky uděláte nějakou menší podporu a takhle. Samozřejmě během tohohle, co mám ten strike, tak jak říkám, budu vystreslej, ale budu nadále i streamovat, takže pokud budete chtít dorazit na nějaký stream, tak na trovo.live budu streamovat. Tam klasicky budeme hrát prostě hry, nebo takhle, to je safe, to je v pohodě, tam se nic jako neděje špatného, jenom prostě ten můj hlavní kanál je teď na takovej cestě, že by mohl skončit, ale doufám, že se to nestane. Jo, smazal jsem videa, které by mohly být závadný, smazal jsem jich prostě stovky a věřím tomu, na 99% jsem si teď jistý, že tam není nic, co by mohlo být strajknutý. Že by to mělo být v pohodě, všechno, co na tom kanále se teďkonc nachází. Takže doufám, že to bude v klidu, doufám, že to spolu zvládneme ještě pár měsíců, musíme do toho června aspoň vydržet, pak už to bude mnohem lepší a ten další strike mi skončí za 3 měsíce. Myslím si, že to jsou 3 měsíce, kdy se ten strike smaže, jestli se nepletu. Pokud se pletu, tak vám to napíšu do komentáře. Buď je to 3 měsíce, nebo to je půl roku, jedno z toho, teď si fakt nejsem jistý, ale myslím si, že to jsou 3 měsíce, nebo 90 dní, nebo něco takového. Tohle je moje informace, kterou jsem vám chtěl říct. Proto je můj hlavní kanál teďkonc pozastavený, nic tam bohužel nahrávat nemůžu, všechno bude vycházet tady na tom kanále, tak doufám, že jste v pohodě a brzy čekejte nějaký další videjka tady na ten kanál. Jo, mám natočený Project Zomboid, plánuju ještě jeden návod na streamování a tak dále, takže toho bude teďkonc dost. Aspoň tady bude ten content, pokud vás můj content baví, stále ho můžete najít. Doražte samozřejmě na Trovo. Pojďte se mnou pokecat live na streamu, dole najdete taky odkaz. Možná, co tohle video je venku, co jsem ho publikoval, tak možná streamuju. Pokud ne, tak budu streamovat teprve, protože dneska budu streamovat, ale nevím, co ještě budu hrát. Uvidíme, možná Apex. Takže doražte na moje Trovo, pokud nebudu live, dejte mi follow a vyjede vám upozornění, až budu live. Takže jenom taková informace, pokecáme o tom víc na streamu, proberem to. Řeším nějaký možnosti, co řešit, kdyby náhodou se s tím YouTubem něco stalo, už je to prostě docela křehký, takže přemýšlím nad tím, že bych začal dělat i něco prostě jinýho, než jenom tyhle věci, nebo nějakým způsobem to víc rozšířit, abych nebyl závislý pouze na YouTubu. Není to dobrý, co zjišťuju, takže jenom takováhle informace. Tohle za mě všechno, nějak jsem se do toho zamotal, doufám, že jste pochopili, co jsem vám chtěl tak nějak říct, hlavně vás chci informovat o tom, co s mým YouTube kanálem teď konci je, tak teď už to víte. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa, držte palce, ať je to všechno v pohodě, čekněte G2, kde si koupíte velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze a my se uvidíme příště. Zatím čego.